Alice a Dana byly kamarádky na život a na smrt. Chodili spolu do jedné třídy, hráli si spolu a měli svá společná tajemství. Žili v představě, že jejich přátelství nikdy neskončí. Pak se však stala nepříjemná věc. Byla hodina matematiky a Alice se nudila. Chvíli koukala na tabuli, chvíli z okna nebo na nástěnku a nakonec jí do oka padly krásné kadeřavé vlasy její kamarádky Dany, sedící v lavici před ní. Byly tak krásně dlouhé, že by člověk řekl, že patří nějaké princezně. Alice si je se zalíbením prohlížela. Třpitili se na slunci jako horská bystřina. V tom dostala nápad. Ustříhne si jeden pramínek a bude jej nosit pořád u sebe. Ať půjde kamkoli, Dana bude pořád s ní. Tak bude přátelství navždy spečetěno. Nápad se jí zdál skvělý a proto neváhala. Šmik, šmik. A vlásky byly v dlani. Jenže bác. Nůžky jí rozrušením vypadly z ruky. Dana se v ten moment otočila. Co děláš? Ty jsi mi ustřihla vlasy? Jak jsi to mohla dovolit? to ti nedaruju! Zakřičela na celé kolo. To už paní učitelka stála u lavice. Z jejího pohledu běhal Alici mráz po zádech. Proč si to udělala? Zeptala se stroze. Alice červená až za ušima potichu špitla. Protože mám Danku ráda. Třída vybuchla smíchy. Slzy jako hrachy jí stékaly po tváři. Alice plakala a měla taky proč. Děti se škodolibě smály, paní učitelka nad jejími nápady kroutila hlavou a Danka se zlobila. Ještě ke všemu si musela zatrest sednout do poslední lavice a kluci o ní během přestávky vymysleli posměšnou říkanku. Alice, palice, oškube i zajíce – od té chvíle byl s kamarádstvím konec. Dana si ji nevšímala, našla si jiné kamarádky a dokonce se začala Alici vyhýbat. Ta z toho byla pěkně nešťastná. Proč jsem to jen udělala, vyčítala si. Z krásného přátelství jí zůstal jen ten nešťastný pramínek vlasů, který vystavil mezi děvčaty nepřekonatelnou zeď. Jak to jen napravit, trápila se bez přestání. Kdykoliv pomyslela na ztracené přátelství, srdce jí zabolelo. Plakala a rmoutila se, leč přátelství obnovit nedovedla. Jednoho dne, když psala úkoly, z ničeho nic na dveře, co si zaškrábalo. To je určitě naše micka, řekla si a běžela otevřít spolu s Mickou vpochodovala do pokoje dvě krásná chundelatá koťátka. Micka, jako správná máma, se s nimi přišla pochlubit. Byla na ně právem pyšná. Vždyť koťátka vypadala tak kouzelně. Obě byla černá, ale každé jinak strakaté. Jedno mělo bílé packy, jako by si obléklo ponožky a krásnou náprsenku učiněný sekáč. To druhé s bílým monoklem a proužkem na ocázku vypadalo náramně rostomile. Alice se s nimi hned začala mazlit. Vy jste mi ale krásná koťátka, zavolala radostně. Ty maličký budeš matýsek a tobě, tobě budu říkat třeba pišta. V tom si vzpomněla na Danku. Danka si přece vždycky přála mít malé koťátko, No jasně, dostane ho jako překvapení, radovala se. Posadila pištovi na hlavu panenčin klobouček a položila ho opatrně do košíku. Musela se tomu krásnému koťátku smát. Bylo to nejkrásnější koťátko, jaké kdy viděla. Rozběhla se s ním k Dančinu domu. Halo, Dano, křičela nadšeně. Dana si na zahrádce hrála s panenkami. Když uslyšela, jak ji Alice volá, chtěla se nejdříve někde schovat, ale Alicin rozradostněný hlásek v ní probudil zvědavost. To je dárek pro tebe, řekla rozechvěle Alice a podala jí košík s malým tvorečkem. To, aby svěděla, že tě mám opravdu ráda. Při vzpomínce na to hrozné nedorozumění se jí oči zalily slzami. Vždyť já už se na tebe dávno nezlobím aličáku jeden, řekla radostně Dana, a při pohledu na malé neohrabané kotě s kloboučkem na hlavě se jí po tváři rozlil nádherný úsměv. To je krásné koťátko, a jaká má modrá kukadla, a jak šermuje tlapkama. Děkuji ti Alice. Zrovna takové jsem si přála. Volala nadšeně danka a tiskla k sobě malého darebu: Promiň, byla jsem na tebe zlá, vyhýbala jsem se ti a vůbec. Já tě mám taky moc ráda. Děvčata si padla do náruče. Vysoká šedá zeď se sesunula jako mávnutím kouzelného proutku. Chytli se za ruce, rozběhli se po zahradě. Pištu si mezi sebou podávali. Jakoby právě on byl talismanem, který znovu spečetil jejich přátelství.